Ana, toto tady máme prasátko, ahoj, jak se máma, hezky. No, máš si dobře, ty jo? O, oh, tady ta česka, kterou zase objednala moje z trhu z internetu. To je tak luxusní. O, oh, a tam jsou ty věci na stavbu. Já si konečně dneska postavím domek a uděláme si tím ajdeme tajnou místnost a úplně všechno, takže takhle hezky poberu. Akorát, ježíš, oni mi zapomněli tam dát nějaké dřevo asi na stromy, ty jo, tak to v háji. Tak ty dveře uděláme až na konci, no, protože mi tady chybí, jsem zjistil, že mi tady chybí to dřevo právě na to. Tak aby tady to nezavází, tak takhle hezky vytěžíme. A jdeme se postavit nejluxusnější barák, jaký kdo kdy viděl, takže. Takže jo, třeba tady by to mohlo být docela dobré. A uděláme takové, jak když nějak hezky to vypadá, takhle hezky do výšky to dáme. A tady dáme takhle, tyhle bloky a uděláme tu když takovou chatku, že jo. Tak paráda, jak to máme hezky, jak to vypadá. No nevypadá to vůbec špatně teda, se mi zdá, jo. Tak to uděláme ještě takhle, takhle různě a posměřím to hezky až tady dolů, tak je to ono. Jo, paráda. Dnes mi to líbí více, tam ještě potom dáme dva bloky a myslím si, že to mohlo být fajn. No, jako takováhle chata, to by mohlo být dobré, že? Nebo jestli bych to třeba nezmenšil jeden blok, to by mohlo vypadat lépe. Tak a teď samozřejmě musím odtěžit tady tyhle bloky, které tu zavazejí, protože to tady nechce, aby tady bylo. A takhle to krásně vytěžím. A tyjo, puj, to vypadá mi tady kostky na hlavu, tyjo, au. Tak to nemůžu takhle dělat, musím opatrně, hele, pomoct, tak. Pomaličku, hezky krásně, že jo, v klidečku, takhle vykopat, vykutat tady ty kostkandy. Jo, a mám to asi nějak, nevím, co tam zůstalo, tak moment, tak jdu nahoru. Tak a teď takhle vytěžím, hele, tady ještě zbyla, musím tady tohle vytěžit. A jo, tady toho jsem chtěl ještě, ježiš, au. Jo, mám to, už to mám, tak, lopatkou, hezky, že jo. Já jsem přece blbý, hej, co mi tady žereš sloup, ovce blbá, co mi to žereš ten sloup, je toho normální? A ty se koukáš jenom, chci mi říct, že se jenom koukáš. Ne, ty mi to taky chceš sníst, vypadni od mého baráku. Ještě ovce blbé mi chtějí jíst salát, teda, no tady ten. Prostě ovce blbé mi chtějí jíst můj dům, ne? Hej, ty tady moc nečím, jo, takže dávaj bacha mě. A my tady prostě ani ovce, ani nic pro mého nebude žrat můj barák, takže se na ní nesnažte, jo. Tak to uděláme tu stěnu, můžeme střechu nechat takhle udělanou. A bude to jakž taková chata úplná pěkná. A tady doprostřed bych potom mohl dát někam ty dveře, ačkoliv mi to moc teda nesedí, ale to vůbec nevadí. Nějak to zvládneme a takhle tohle třeba stačí, já si myslím, že takhle to bude docela dost luxusně. Samozřejmě, že nejlepší materiál na světě musíme použít a tím je hlína. Akorát teďka dole tady nedáme ještě, tady dáme ten granit. Takhle krásně tady vyzdobíme a položíme to takhle. A bude to stát potom úplně za to, hele, takže takhle to hezky uděláme. Teďka vezmeme hlínu, že to je fakt nejlepší materiál na světě. A dáme to tady takhle hezky, počkat, tohle musím udělat. Jo, tak aby to bylo fajn. Mě tady ta trava zavazí, tohle to tady nepotřebuje, tady bylo. Ale jinak se mi začíná celkem líbit, hele, takhle by to bylo. No, tady se možná ještě trochu zvětšuje ten vchod předtím, aby to bylo luxusnější. Hele, prase, co čumíš, dopadej pryč, tu se mě otáčí, hele. Taky mi bude ukusovat můj barák, ne, to víš, že jo, hele. No a samozřejmě tady dáme skoro, že aby to bylo pěkněčké, tak. Hned je z toho hezký barák. Teďka samozřejmě na druhé straně to máme podobně, tady dáme sklo, tady dáme krásně úplně asi víc skla, aby to bylo hezky prosvítavé. A tady samozřejmě taky, takže úplně luxusní. A tohle se mi opravdu teda skutečně líbí prostě, jo, takový hezký baráček hliněný. Akorát mi tady chybí, že pořád ty hlavní věci, no, ty dveře, ale tak to uděláme hnedka. Takže tady dáme crafting table, vedle toho dáme trapečestku, furnace tady musíme položit, potom. I ten frame sem, teďka světla to chce tady aspoň, aby to bylo. A potom ještě pod zemí, že jo, teďka dáme semka. Tady máme patrona, toho si dáme tady na krafťák, který nám bude hlídat tady tuhle mini čestku. To jsem si taky koupil hezky, to je úplně luxusní. Teďka počkat, jo, co tady chci ubíhat. No, tak to může být třeba na zemi, tady ten květináč, to by mohlo být luxusní. Tady máme chest of dreamers. Ty jo, já nemám postel, oni mi nedali postel, co to mám na sobě? A to si děláte srandu. A jo. Jo, dobré, už tam za sebe pryč. No ale máme tady vlnu vlastně, můžeme si potom vykraftit tu postel, že jo, takže to vůbec nepotřebujeme. Akorát, jo, tam třeba semka. A tady si položím postel. A tady budu mít potom tajnou díru, jak někam dále jít, takže tady jsem tajnou díru. A samozřejmě chybím ještě žebříky a tyhle věci. A to tam všechno umístím. A můj tajný vchod do díry bude pomocí vajnu. A vlastně ten žebřík nepotřebuji, tak přemýšlím. Akorát tady dole už to je trošičku horší. Protože tady ty bloky, že jo, já nevím, no. Je to jakési zvláštní. Jo, tady bude potom ta postel a bude to stát za to, takhle hezky zadělané. A aby to bylo nápadné, tak teď těch vajnů dáme ještě více. Ale tady tenhle item fanem potřebuji dělat, jo, super, mám to. Tak kam to dáme? Hele, dáme na to a hodíme si tam třeba tu hlínu. Protože ta hlína je nejkrásnějším blokem v Minecraftu, prostě hlína, to prostě chápete, jo. Ojo, že to zase rozbil. Já
na Semul, tyjo. Tam se vrátí zpátky. Tak, mám tam krásně hlínu. Akorát tyjo, že to docela tma, já se bojím, no. Tak musíme teda sehnat rychle to dřevo a udělat si tu postel a ty dveře, protože bez toho by to nešlo, že jo. Teoreticky mi to mohla i stačit. Tak nahoře bych se smohl dát ten jukebox. A jo, tu postel jsem chtěl, já už si vzpomínám. Tyjo, a nebude to málo té vlny? Asi takhle neudělám tu postel, že? A to nebyl nějaký sedák, já potřebuju té vlny ještě více, tyjo. Hnusné ovce, ani vlnu mi nedáte dobrovolně. Člověk, aby se musel snažit, tyjo, a je to docela tma, tak se trochu posvítíme. Tu má želečko. Super, máme to krásně vykopáno, tak si dáme ještě krásné světlo, aby to stálo za to. Jo, takhle hezky osvětlené, to by mohlo být super. Takže jo, teď hezky to naše tajné místnosti tady pod barákem, které už nikdo nebude vědět. Si dáme nějaké věci naše a bude to stát za to, tady ta krásná truhlica, to si musím posunout, jo. Když půjdu tady takhle hezky, tak abych to měl takhle před sebou, tak je to ono. Tak, tady se potom dáme nějaké další truhly, protože čím s truhem tím lepší a můžeme ze strany dát takhle dveře, abychom prostě někoho zmátli, třeba že tady máme nějaké věci. Či tady tohle prostě tady na místnost a takovéhle věci, takže tady takhle můžeme použít ty dveře, ještě jde třeba tady. Jako ono tady víceméně vidět, že jo, že tady prostě zatím není už nic, ale nevadí, hele. Můžeme říct takhle, takže teďka tu dáme všude ty liány, ať to stojí za to, jo, takhle krásně to přesně uděláme, tyjo, ty dveře zavři se, jo. A já jsem spokojený nubík, který hezky, že tady divoří si tady a má tady takové tajné místnosti, hahaha. Jako, kdo by tady rozhodl, že jo, tady tohle vypadá jako taková malá díra a hlavně můj barák je celý z hlíny, že jo, takže to nikdo nenapadne, že bych tam něco měl a hlavně já nemám žádné bohatství, takže mi to bylo, může být jedno. Jo, ale snad mě okrádat nebude, ale máme krásný doveček, úplně krásně povedený, já když se takhle podívám zvenku, tak ten barák stojí opravdu skutečně za to, vypadá úplně hezky, nádherně. A ty jo, no, bojím se venku být, takže jdeme se hezky vyspat. A já si myslím, že docela parádní taková tajná místnost, jo, no, tak to má být, hele. Aha, jo, o, tak hezky se usadíme, jasné. Ah, jo, dobrou noc, ty jo, No, konečně z výpravy, tyjo, mám diamantu hromadu a koukám, že balík už mi taky došel. Co to tam vyrostlo u těch sousedů za barák, no nechápu, nevím, neřeším, ale postavíme si dneska luxusní barák, aby to stalo za to. A je na čase hezky položit střechu, takže tady dáme krásně takhle ten blok. A na druhé straně to samé, aby to padalo hezky, protože jsem měl takovou šikmou střechu a je samozřejmě potřeba, aby tam takhle bylo. Tady se tak vedení střech udělat vstup na půdu, takže tady dáme takhle hezky schody, aby chlám se to lépe pracovalo. A nějaký dočasný blok, budu používat třeba to dřevo, nedělá mi to vůbec problém. A myslím si, to docela v pohodě blok, takže pohodička krásně. Tak, tady samozřejmě na tohle straně to dělám úplně podobným způsobem. Dáme tady krásně, že ty schody. A bude to vypadat určitě dobře, ale já už si myslím teďka, že to vypadá luxusně. A to nám samozřejmě jde, aby to vypadalo dobře, že jo, aby nám to mohli sousedí závidět. Jaký nádherný baráček to máme. A jako jo, já si myslím, že docela dobré, počkej, teď to ještě vytěžíme. A podívejte se sami, já si myslím, že tenhle barák vypadá už teďka docela dost luxusně. To je taková chatička, ale my samozřejmě chatičku chceme udělat. Právě proto se nám tenhle barák hezky takhle daří a líbí takhle hezky dělat, že jo. Jo, super, takže jo, tady teďka musím si tady trochu ty věci. A posunout nějaké ovce by tu náhodou byly, takže tady tu trávu dám úplně bokem, aby nám tady nezavazela. A teďka vlastně tady uděláme tyhle sloupy, díky kterým takhle bude ten barák vypadat dobře. Samozřejmě musím tohle spojit, já mi napadá, že to třeba zkusit takhle, ale nevím, jak to vypadá zvenku, jestli to je jako, že v pohodě. Jo, vypadá to, že to je v klidu, takže jsem rád, že se to docela podařilo takhle udělat. A uděláme si takhle hezky tu střechu, že jo, na pána, úplně krásně, luxusně, aby to vypadalo hustě. Jo, může být třeba takto, ale hlavně to je hezké. A nejde samozřejmě o tu krásu, jde o to, abychom si udělali potom ten tajný bunkr a celkově tyhle vchody, které mám plánu udělat. A mám na to speciální techniku, kterou vám teďka hnedka ukážu. A budete se divit, co jsem vymyslel teda hezkého. A vše funguje na tom principu, že máme end portál, do kterého můžeme kdykoliv vlézt, že jo, tady vidíme tady ten krásný vesmír a pohoda. A samozřejmě ten end portál by viděl a poznal každý, že tam je. Jednak z něho jde světlo a jednak je to takové, že nejde přehlédnout. Ale když dáme hele hezky takhle bloky pod sebe a položíme end portál, tak schválně, podívejte se ze spoda. Vidíte teďka tady jako vidíte ty bloky, ale představte si, že by to bylo ještě vyše, jo? Víte, jo, zhora to je prostě normálně vidět a představte si ten portál dám semka. Teďka prostě ani budete běžný, že jo, smrtelník a občan a zloděj. A vidíte tady někde ten portál? Ne, je totálně ukrytý, jo, úplně zkrátka totálně ukrytý. Přitom, když vletíme výše, tak vidíme, že je tady. To bychom tady měli tu ukázku toho end portálu a není to pojďme pošefit. Kde by byl nejlepší vchod a kde by nikdo nečekal, že nebudeme chodit? Na místech, kde to bude takhle zatrasené a určené proto, aby tam nikdo nelozil. Takže to hezky pošefíme tak, aby se k tomu nikdo nedostal. A teďka pojďme položit ten end portál, já ho teda si položit tady. Jo, a když jdeme do baráku, tak ho ani nevidíme, což je úplně parádička, jo.
a naším cílem. Ano, naše chatka je taková malá a útulná, ale to nám vůbec nevadí, protože chceme o ten princip, že budeme mít tajnou místnost. A tady většinu času tak nebudeme trávit, hele, ačkoliv ten chat prostě co tak na mě čumí, což je úplně nějaké divné, ne? A jdeme teda do toho multimedializálního vchodu, takže hezky semka skočíme a jsme tam. A jsme krásně v endu a z toho endu se musíme dostat dále. Tady máme další portál, takže než přetí drak, tak pojďme dále. A už jsme teda zase v tom nedru, ale tady máme poslední cestu zpátky, teda do naší tajné základny, která je tady. Koukám, ale moc bezpečnou tu teda není, ale to teďka neřešme, zkrátka prolezme tím portálem a pojďme se podívat dále. A pak tomu to, že mám problém zadělat, že tady odkud tam je kostky a zaděláme to do nějakého toho kamene, aby ten nikdo nevěděl, že tady ten portál je, takže pohodička, jdeme teda do naší tajné základny. Tak a jsme tady krásně v té místnosti a myslím si, že luxusní, tady tyhle tajné vchody a multidimenze, ty jsou úplně parádní. Já to teda obdivuju, já jsem na to moc rád, takže teďka, hele, dáme si tady krásně tu naši čestku a do ní si dáme kromadu těch diamantů a aby to vypadalo ještě lépe, tak můžeme takhle krásně obestavit tu čestku těma diamantama, abychom dali najevo, jak se máme prostě dobře a jak se nám daří. Day two. A já si myslím, že tohle je úplně luxusní. Tady samozřejmě pro lepší vchody můžeme udělat ještě takhle hezky schody k tomu našemu portálu speciálnímu. A myslím si, že teď to vypadá určitě hned luxusněji. Ale tamhle tajné bunkru by nikdo nevěděl, protože je úplně tajně pod zemí. A dokonce je tenhle bunkr postaven pod bedrockem. Takže tady když vlastně, no pod bedrockem jo, v té bedrockové velikosti, tady všude okolo ještě zazdí, že jo, bedrock, takže k nám se tady jen tak někdo nedostane, jedině přes ten portál, jediná cesta, jak se co dostat, což je úplně luxusní. No, tak my tady hezky vyházíme tyhle věci, jsme tu chtěli ještě, aby nám to nezavazlo v inventáři a myslím si, že si můžeme přesunout zpátky do normálního světa a když zase najdeme nějaké ty diamanty, tak si je semka odložíme a budeme mít svoji zásobu tajně ukrytou, že se nám tady nikdo nedostane, že je luxusní, tyjo, jo. Tak vracíme se zpátky. A jinak to by bylo pro dnešek všechno a my se tady společně s Dubem již loučíme, tak zatím, ahoj! Ahoj.